Víte to, zabijačka. Nevím, kdy dáta. Tolik. Mé celý prase jsme dneska koupili. Dneska se brali přidavky. Víte to, tady je moje máma. Tady táta pije pivo jako po každý. Ale ještě jednou mi to řekni. Píčo. Ty že jdeš na YouTube, já jsem na YouTube. Ty kameru pozerám. Ty vole. Kudu hudelám, jste si pidelána. Baba. Ukaž tak, umíte skvěle krájet. Mám z toho mé tátovi, co se mi zdálo, ale bez strany. Normálně, že jsem našel tašku